teď jde o to, že to můžou být reálné postavy, vymyšlené postavy, pohádkové postavy, ale můžou to být i kusy oblečení, může to být třeba kus nábytku, nebo to může být i pocit, nebo to může být vůně, chuť, nebo to může být i koření. Zkrátka na to, party může přijít absolutně cokoliv vás napadne. Už hádal 4000 věcí, fakt. Fakt, ale čtyři se to hraje, tak přes 4000 věcí. A to říkám, protože si hodně to opakuje, tak jestli už budete nějaký návrhy na nás volat, tak abyste těch prvních 40 000 věcí, které nás, teda 40 000 věcí, které vás napadnou, jako neříkali na hlas, říkali až pak ty další. Jasně, takže už víme, že všechny ty Babiše ovčáčky dáme stranou a jedeme normálně na novo, čistý list papíru, co vás napadne, když jste tady krásnou fantazii, brutální Nikita třeba, nebo to z vás slyšel, mám pocit, že? Tak pojďme zkoušet, kluci si budou promýšlet v hlavě, jak by to mohli zpracovat, jak říkám, nemusí to být, nemusíme se zaseknout u žádného Žižky, jo, nebo něčeho takového, je to úplně jedno. Kolo od traktoru, suspenzor, ano, aktuálně jsme řešili jakékoliv oxid uhličitý, že by přišel. To někdo říkal fotopas, tak já bych chtěl být fotopas. Fotopas. Děkuju, budu fotopas, ano. Fotopas. Víme všichni bezpečně, co je fotopas, tyhle. Jsem zvědavý, jak na to to je. Ale já možná budu ten oxid uhličitý, mě to přece dobrý. Co myslíte? Jo, dobrý. Čili tady máte vidět, že jsou napsat jenom. Úspěšnost úplně fantastická. Jsme říkali, že to bude trvat dlouho hledání. Báječní nápady máte. Tak. Figurka z člověče, nezlob se. Halapa. Znáš koho maminka? Geniova maminka. Takhle, hledáme někoho pro Michala Schránka, jo, takže Geniova maminka to nechceš vědět, že? Ale já dám Geniovu maminku. Musí říct moje maminka. Ne, jako třeba moje matka, nebo tak. Ne, maminka. Donutíš ho k mamince. Donutíš ho k mamince. Donutíš ho, výborně, výborně. Ale pojď ještě dál, kolik je? Ještě můžeš dát i ty, pohod. Ne, no, mám taky něco ve. Něco době. Počkej, tady něco zbylo ještě. Suchej si, že by byl já suchej si. Suchý zip, já budu teda suchý zip. Nevím, jak vás napadlo, když se díváte jen. Suchý zip. Tak, jste tě poprosil, Mariane, a myslím, že si mohl zahrát nějaký písničky, když už jsem jel. Nemusím to zahrát, ještě to prosím, já prosím tě. Vyšel jsem včera o 11. Vyšel jsem přes Rumunsko. To blíž je jako přes D1. Já jsem jížil 3/4 na 5 a šlo to. A ty jezdíš přes Rumunsko jakože kolem rodičku, jo? Ale gore. Ano. A kde jsi moja, tak potom nevím, že jo. Případně, když si musí nějaký ty vole to. A ty ho přestaň balit tady. Na hrozně dobré vlasy. Tak já bych se pokusil zahrát něco české. Už se velmi dlouho učím po česky a už mi to naozaj jde lepší. Zaspívám vám skladbu od Marie Rotrovej. Sedí bača pri ohničku, hreje sa, hreje sa, hreje, hreje, hreje.
Říkám, co je, ty vole, kdo má ženu dobrý?
přitom jsem bílej víc žádný jako to, tohle to, čmout, jak se říká. To já nejsem, že jo? Jste mě viděl nějaký slovy? Co já s tím? No je tak, Matíš, já tě chápu, Láďu, že jsi přišel sem. Já tě chápu, Láďu, že jsi přišel sem, ale nechápu, že jsi přišel tyhle tři. To já chápu. To tak, když to chápeš, Láďu. No. A pochopíš to, že tě nechtěli na tý bráně. To, a člověče, víš co, to nepochopím. No. Přitom jako víš co, já říkám, já nikomu mě ani nebudete vědět. Rozumíš? Ne. Nerozumíš. To si povíme pak. Tak jo. Prosím, že jsem byl v Leše včera. Ty jsi hrál v Lese? V Leše jsem byl, ano. Byl? Zbyla jsem v Leše. Zbyla jsi v Lese? Ale prosím tě, jestli tě je blbý, jestli se tím otáhl. Já občas bývám slepá, ale ty jsi jako hluchý pravděpodobně, že? Ty říkám, že jsem byla v Leše. Byla v Lese, ano. Leše, v Remízku. V Remízku. To je takový Lešík, ale v podstatě uprostřed pole, jo? Ale je tam hned kousek do kolesa, to je jako Remízek, k tomu se říká jako Remízek. No. Já tam se spím, odpočívám se, pohodička. A jednou, Berček, Ježek. Jsi se probudil, ty vole, kam se tady horor, když nejde dětek, vole, to nevědám si nás. Já ještě na něj posvítila, jo, Ježek na mě čuměl. Ty jsi se na něj posvítil. Skalinil, že tady. A kamoška, ta je normálně viděla jako tyhle somaterský. A ten normálně doníčil tak. Kdo to viděl? Víš, zabil, no, kamošku. Já jsem viděl pandu, když jsem byl na olympiádě. Pandu viděl taky kamošku. No, já jsem byl na olympiádě v Pekingu, jak byla. Jo, tam jsem byl celou olympiádu, člověče. Pandu jsem viděl, velkou čínskou řeč jsem viděl. Já jsem viděl prcet ovčáčka ze Zemana. Já jsem jim vštouc. Pouze nechce ty tu.
To bys taky neposlal, co si říká pomníku. Já třeba ne. Ty jsi co? No. Co? No vidíš, dvakrát, dobře. A ty teda nevím, jestli si rozumíme, jestli teda mám mít jako rušatý už, nebo tady najít ještě pořád. Ty tady má čaku. Ne, mám tady budku, jsem si sloukl, no, jako ty jsi, ty nečekový, ty jsi tak sloukl budku, ty tady. Že vy jdete právě vyčajnou, nebo požadu. To je na všechno pro mě, na všechno levej, ale hádání jde. Pozorovat budku celý den a pak to, že se to baví, tak připořídil mě. Takže třeba včera, to ne, to je tak 3 týdny. Normálně přišel, co to bylo? To byla myslím tam kvě. To je jako kamion, takže co se bude dít, že jo. A to ještě jako čuchla, začal hrbat. To je hrabalo ještě. Je vlastně jednu rubriku. Přišli mladí. Tím ty, co říká, ale tak asi samička nějaká, takže hodinka, říkala prima, tak to bude nádherný, to bude to. No to je příběh. Láďa, co? Ne, Láďa si říkal, že jsi. No, Láďa, a co?
Je tak já všechno v kyně na tom filmu to, že to byl letňák, tam ještě jenom je tam všichni takový ten urevený, že tam jsou těch autech. Jo, tak tam všechno, to bylo to a co? To byl ten horor to, dvojka. A co, dvojka? To co? No, tak se dělá, já za darmo, na celý filmu. Já myslím, že teď jako je, že ty nevíš zrovna jako kuríka, že ty chceš pasky, viď? A jestli si myslíš, že nejdeš, tak se pleteš, jdeš pasky. No, ale já to za sebe říkám, drž to a nepust. Jsi prostata? Ne, ne, ne. U prostaty teď chtěl být kámoš, ale tam se to strašně jako zatrhne vždycky, to je blbý. To ne. Ani to nejde do bundy, protože to zase seš úplně v tom. Hele, jde to do bundy? Co vole, nejde to do bundy, jde všechno? No, představ si, že kdybychom se dělali takovou stranu, že kdybychom tady byli třeba před 2000 lety, rozumíš, tak ho nemuseli bouchat těma řekněma. Policijní pouta? No, ale jo, to je bratranec, v podstatě by se ho vzorky vzdálené. Bratranec jsou policijní pouta. Ty držíš na něčem, nebo něco držíš? No ne, no já to udržím úplně co chceš, hodíš toho svýho Zemana tamhle na zeď a budeš jde, jestli chceš. A? Jenom si na mě nespíš sednout, protože to bude trošku škrábal. Škrábal. Že mám zase nějaký lepící kartáč, vole. Mě zase vysvětlo, prostě. Já to udělám, že už... Takže když umožím, jak jde naše vidí, ne? Suchý si! Rádi, že jsi mě pozval na party. On je každý, aby nebyli jak ty hajzlové v tom Berlíně, víš co? No obtejš mi, co na mě čudíš takhle, co obtejš mi to máme, ještě nemám lepší, jako je celo kopidlna. A to můžu vzít až do Poděbrad. Nebo v Kolíně, tam jsou pečený vařený, že jo? Jestli máte jenom trošku soucit, že by někdo z vás víc, co je ten kreten s tou lampičkou? Co bych byl? Láňa, co robíš? Láňa, vole, ještě ty začneš. Ty si mi řekl, že jsi Láňa. Dobře, a jsi co teda? No to, tam jsem byl. A co, co? Jsi splin. Už si čiš to obě ven. Jsem o dvě. No, a to je co? To se nepivo do pípy. Kysličník. Žižiči ty podle mě. Ty mu co? Tak drašelný, už je drašelný. No, tak bych lepší. Drašelný. Oxid! Hydronukleární. Já tady klidně budu, vyřeš si tady kolegu. Já počkám, já jsem tady rád. Že mě hnali z pěk. Oxid železitý! Oxid! Čemičiní, čemičiní. S kamenem, když se zavřu. No, klidně člověče, můžu být plazivý s kamen, z výfuku, ze všeho možného můžu být. Oxid uhelnatý! Mínatý, nitý, čistý, vyšný, dnešní, ovlíští, výčelý. Výčelý, vole, jo. Ten pověděl, ale ten oxid průčelý, vole. Výčelý, ty vole. Uhelničitý, nitý. Určitý. Tak, Vojta. No? Klasická otázka, když nevím, někam. Když tě pohčí, uskoruješ. Ne, nevím, ale myslím, že bude to o těch prvence koupat. Já myslím, že to skončí blesku. Protože to mělo končit v lesku. A to budeš do revíčku, jo? Protože už do revíčku, jo, si takhle odskočit, jo? Budeš? Ne, asi ne, ty vole, na lampu asi. Jo, tak já tam budu počkat, že jo? Všetě jako našlapovat, že jo?
Jsi nějaký lovec moči nebo? No v té případě jo, to bude jako. Dobře, jak se tam budu opalovat, jo? No, ale musíš se toho trošku hýbat, ne? Ty ho lehneš, že jo? No. Budu dát, si to čím oči. Zabavíš. Době v opalování přijde nuha, nuda a moči, no, že nevadí. Když mi tak bylo mít pěkná výstavka potom z toho, že jo? Tady je takový malý parobní zástav. Tak mě dej smůz, ty popisus, tyč, kouře mi to popustil. Pokra, tyč. No co? Ty umíš barvit? Ne, tak jako hele, to je jako v postprodukci, když jsem počítače, to obarví, jako chceš, jako hele, ta, ale na Photoshop umíš zázraky, takže ty to můžeš vypořit. Ty jsi v remisku. No, a mám takový nezářit, mám takový rybí oko. Rybí oko? Super. Tak já dám vole nějakou štiku v lese. Ne, všem já, ale já tam všem, štěka ne. Rybí moc neumí. Rybí neumí. Ne, mám srnky, normálně, srny, prasata hodně. Divočák, ježišmarja, já mám takovej divočák. Je to přemlžený. Je furt jako. Já si vlastně v roci nevyspím, já jsem furt zhůru. Jestli chci tu dáchnout. Divočák. Pechvině, bam. 24 mladej, ty. Říkám, bude zase dáchnout úplně, že to je dáchnout. Dělej, dobře, jak mohu hřeš na většině, můžeš jít do prdele, co se dělá. Dáchnout se, že jo. Je najednou tyhle soba. Takže takový, prostě takový má zlá, prostě jo. Nic. A pak jako klasí, že jo. Ježek. Ježek, no, má zlá soba. No. A ty to sleduješ, že jo? To je prostě to nějaký hajný, tyhle, který neměl spát. To je hajný, taky zná, prostě to by byly škodní, jo. Že jo, a dělají na práskám prostě jako lišku, že jo. Takže já jsem napráskal lišku, že tam, prostě tam není jedna, ale tam jsou čtyři. Já jsem ho pak napráskal. Co ty si za převácku svině? Protože jsem ho dala jsem mu kartu, že jo? Jsi vzal mu kartu a jsi ji přečet, že jo? Kartu. Přečet, tak se na tebe kouká, Ježek, ty no, a ty mu dáš kartu, ty no. Ty jsi čím a nebo ve co jít? Ty jsi nějaký hodící rozhodčí, nebo? Já mu nedávám kartu, on si vezme, jo? Jsi ze mě vyndá, prosím. Z tebe se dá vyndat karta? Tak on jenom nejdřív do mě. Ty jsi zbankovat v remísku, ty no. Ne, ty mě strčí, že jo? Strčí do mě kartu, že jo? A já jdu na plac prostě, že? Ty jsi nějaká prostitutka Karbaníka. Je pravda, že ti bylo ty kráčuny kvůli tomu medvědovi, tam na Vsetínsku. Jo, taky mě no, taky jsem ho viděl, no. V Vsetínsku, medvěd. To si dáme lidí často, že to je skoro jako ten, ty kresy jsou materský, že? Rum, ty. Tak to přišel víš, že jo? Tak jsem si na ní posvítila, že jo? Ty ty oči, víš, ty jo, mrtvý, jak nevíš, jako co? Co? Říkal, můžeš tě blízknout? Co? Chceš ho blízkla, že jo?